Soutok. To je název projektu příměstského parku. Ten by měl vzniknout na soutoku Vltavy a Berounky. Jeho území se rozkládá na 1300 hektarech. To je plocha 300krát větší než Václavské náměstí. Chceme z něj vytvořit takovou kulturní krajinu, která bude zároveň sloužit pro zemědělství, ale takové, bych řekla, ekologičtější zemědělství, která bude zároveň sloužit i pro rekreaci obyvatel. Tam by se měla zachránit příměstská krajina, která má obrovské kvality pro město. Měla by se využít ta nabízená příležitost a rozvíjet ty služby, které může nabídnout. Příměstský park by měl sloužit Pražanům a nejen jim, třeba k vycházkám nebo trávení volného času. Revitalizace koryta Berounky plus nové vodní plochy, pak jsou to lužní lesy, lesní pastva, budování sadů, alejí a cest napříč tím územím. Dneska tam je vlastně intenzivní zemědělská činnost. Pro tu přírodu by bylo dobré, kdyby se to území proměnilo v mozaiku vlastně menších území, kde se budou dít různé věci. Rozhodně to není věc jednoho nebo dvou volebních období, a to především proto, že nás brzdí nevypořádané majetkové vztahy, respektive fakt, že většina té krajiny v současné době je v soukromých rukou. První změny by se měly na území okolo soutoku řek uskutečnit již v tomto roce. My bychom v letošním roce chtěli udělat takovou vstupní bránu do toho příměstského parku, a to v oblasti na břehu Berounky, tam, kde je přístav Radotín, kde by mělo vzniknout parkoviště, měla by tam vzniknout možná snad i nějaká sauna, občerstvení, kiosek se suvenýry. Prostě bychom chtěli, aby se to stalo takovým místem, kde se ti lidé budou moci zastavit, kde budou mít nějaký důvod se vlastně zastavit. Na soutoku Vltavy a Berounky žije také spousta zajímavých živočichů, například bobr, anebo na 560 druhů motýlů. Lukáš Kubát, Televize Praha.